děti, jdeme do školky. Jupi, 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 jupi. Tak ahoj. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Jovajc. Au. To musím říct panu učiteli. Rychle za panem učitelem. Pan učitel, můj brácha spadl. Jdu za ním. To je nedělení. Rychle musím zavolat mámě. Dobrý den, paní, no, váš syn spadl z houpačky a má něco na obličeji, má rozřízlou hlavu. To se děláte srandu, moje láska, rychle pro něho přijdu, nebojte, hned jsem tam. Nebojte, ježišme. Rychle, přidejte, můj syn je zraněný. Už jsem tady. Neploč. Pojď sem. Au, moje hlava. Rychle do nemocnice. Neplač, už za chvilku půjdeme na řadu. Jsme na řadě. Dobrý den, tady ho máte. Je zraněn. Dobře, nebojte, postarám se o něho. Naschle. Tak jo. To bude tedy operace. Tak musím ho tady nastavit. Tak zapnout světlo. Tak ještě ho musíme dát takhle, jo. Jo. A zapnout světlo. A teď si vezmeme přístroj na hlavu. Ať má dobrý mozek, doufám, že se mu neskazil. Jo, tak. Tak, dobrý. Teď jenom utřu krev z hlavy, dobře. Tak. 3. Jo, už tu jsem 3. Tak, už je v pořádku? Jasně, už je úplně v poho. Můj miláček, můj malej Edík. Jej, děkuju vám moc. To. Tady máš, za to, že jsi byl tak odvážný, máš tady hračku. Já jsem paní Pejšťák, bla, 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 bla. A jsem doktorka. Jo, a taky operuju lidi. Ty broučku můj. Ahoj, segro. Ahoj, bráčko. Mám tě rád, já tebe taky. To je super, ach jo, ahoj.